Já jsem Eva Hrabětová a jako někdejší studentka Jiřiny Šiklové jsem si vymyslela projekt České stříbro. A to je 12 fotoportrétů skvělých ženských, které budou umístěny na otáčivém obřím kole od Martina Rajneše a Oldřicha Sládka. 6 metrů v průměru bude nad chodníkem se vznášet kolo, na kterém budou pověšeny portréty našich slavných současnic. Nad tímhle úkolem jsme se sešli s Oldou Sládkem. Jedna z jeho věcí už je super slavná. Udělal ty úžasné medaile na mistrovství v hokeji. S takovejhlema hodně mladšíma lidma vždycky dělám nesmírně rád. Pokud se má kultura vystavování tady v Čechách trochu někam posunout a nemáme tady být furt takhle utáplí, tak nejenom, že se tyhle věci musí vymýšlet, ale musí se i realizovat. A když se budou z takovýhle věci stavět, tak se teprve můžeme posouvat dál a dál a dělat lepší a lepší výstavy, které nebudou už 100 let stejný, tak jak se to doteďka dělá. Tohle kolo by mělo stát na Jungmanově náměstí v Praze jako součást Festivalu svobody od 17. listopadu do 10. prosince letos. A ty skvělé ženské, tak to je Jiřina Šiklová, Dana Němcová, Eva Jiřičná, Helena Ilnerová, Helena Klímová a další, bude jich celkem 12. A oni jsou pro mě kompasem toho, že se dá jít životem rovně, že se nemusí ohýbat záda, že se dá dělat a říkat to, co si myslím a to, co si myslím, že je dobře. Řeknu vám, proč mě upoutal tento projekt. My jsme zvyklí v současnosti, že reklamu na životní styl za nás zastanou ty krásné mladé ženy. A co nám vlastně můžou nabídnout ty staré ženy, které se tady budou otáčet na nás. Myslím si, že jich jako 12 apoštolů na pražském Orloji, což není náhodou, a že mají tu přednost oproti apoštolům, že stále ještě mezi námi chodí a můžeme se jich ptát. A to, co nám mohou dát, je jejich životní zkušenost a jejich svědectví. Z něhož bychom mohli čerpat pro svou současnost i zejména pro budoucnost, která i těm starým ženám stále ještě leží na srdci. Já věřím, že je nás takových víc, pro koho je důležitý s rovnýma zádama. Tak nám prosím vás pomožte to kolo postavit a podpořte nás na HitHitu.